River City Ransom je hra na NES, je to hra na přání od Martina. Dostal jsem k tomu nějaký instrukce od něj, tak snad to budu umět trošku. Co se zase děje, že se nic neděje? Nic nemůže jít? Jo, už to jde. Akorát si tady musím vybrat verzi hry, kterých je milion. Nějakou originální. Což bude tady USA verze. Tak. Asi si posunu kameru rovnou. Vypadá to, že obraz bude tady někde. Tak, dám si to pro jednoho. Rychlost písmen. A co ten skill level dole? Já musím do stran. To si necháme lehce, aby to bylo. Tak, tohle ani číst nebudu, protože to asi zmizí, že jo? Takže někdo drží město. Prostě jsou tam nějaký bossové prej, který musím porazit a objeví se, když vymlátím všechny nepřátelé. Na té obrazovce. Já vím, že to zmizí, já to nebudu začínat číst. Protože začnu a pak to hned zmizí. Vždyť tam byla ta rychlost těch písmen. Takže teď je jasný, že to nikdy nezmizí. Už taky víme. Dobře. Takže tady někdo píše, že drží moje město. Asi, že ho zabral nebo co? Rian, nová přítelkyně, je jako rukoj. S mýma gengama studentů, gengy studentů a ďábelských bosů, nikdo mě už nezastaví. Setkej se s mýma požadavkama. Asi mám dělat, co chce. Nebo mě asi sejme. PS, Alex, Arjen. Kde je Alex? Neznám. Pokud se do toho budeš míchat, to říká asi mě. Aha, těm dvou bojovníkům, co jsem si tam vybíral jednoho, či hrou za jedno. Ale počkej, jo, Rianova přítelkyně. Aha, moje přítelkyně. Já s ním už to chápu. Tak pokud se do toho bude jeden z nás míchat, nebo oba, tak budete bojovat o svoje životy. Já si někdy všechno navolím a pak se objeví menu. Tak. Kopačka, pěsťovka a když máš oba, tak skákání. Lidže, co to je? Jak jsem naběhli? Jsem vyrazil tyč z ruky, asi vemu. On jí zahodil ten blbec. Čekat, co? Když druhým tlačítkem? Druhým tlačítkem mlátím. Pojď. Počkej, dvě rány, je tuhej. Počkat, takže já tady musím všechny vymlátit. Doprčit. Proč se to zahazuje tím mlátícím tlačítkem? Mlátícím to musím sebrat a musím mlátit druhým najednou. A oni by teda měli dojít. Ne, nepřátelé. Až dojdou, tak tam bude boss. Já se tady teda zatím projdu. Nebudu chodit do žádné další obrazovky. Když chodím šikmo do prčic, tak to... Tak to chodí strašně pomalu. Sem. Dvě rány je tu, hej. Barf. Tady furt někdo štěká, nebo co to je? To je zase bark. No, tady je konec. A tam teda nechci jít. Nevím, jestli je to jako konec obrazovky. Zase chodím úplně takhle blízko, aby tam hned někdo vylít a natáhne. Ale zůstávají tady ležet věci, to je dobrý. Aspoň zatím. No tady už nic není, a boss nikde. Crosstown. Jsem v Crosstownu. Tak já jdu teda doprava, tady do těch dveří nahoru nejdu. Myslím, že by tam mohlo jít. Takže já půjdu teda sem. Můžu s tím skákat? Můžu. A mlátit ve vzduchu? Můžu. Ve vzduchu to určitě můžu i zahodit. Stickerville. Ale tohle to vypadá jako, že bych to mohl zničit. Ale jenom to tak vypadá, opravdu. Ale ten píšu, že to mám sebrat, zahoď to. To seberu. Haha. A mlátit si asi nemůžu.
Tady nikdo není, já už jsem všechny zabil. To je tam, to moje. Oni přišli z ostatních ulic. To za... Já s tím můžu mlátit. A... tak tam už to nejde, jo, to je divný. Tak já musím sem, ale to já dojdu někam jinam, já jsem chtěl. Nebo teď jsem v nějaký oblasti, kde je všude ten jeden boss. Grotomol. Taký obchodák. Chcete někdo popelnicí po hlavě? Tady nejsou žádný gangstři nikde. Sushi bar, můžu tam. Já tam můžu, do prčic. Sushi bar. Kolik mám? 24 korun mám asi. Takže tamhle ta cena 20 furt stejná už, jo. Já nic nechci. Tohle byly jenom nějaký energie asi, kdyby mi ubrali. Tady bude někdo tlej, no jo. Co to máš v ruce? Jau, mi to hned vysvětlil. Ukázal mi to přímo do... Jau, co to dělaj? Je, my jsou zlí. Ukázal přímo do ksichtu, abych to pořádně viděl, když jsem se ptal, co to je. Dej to sem. To jsi nečekal, co? Ani já ne. Ty parchanté. Teď musím přihazovat tlačítka. Teď tam po palici. Čekat, na tebe to hodím. On to bude chtít házet na mě ještě. No to je ten Braille, on toho už znám. Co to je? On to hodil do něj, to je blbec. Co nějaký akční moc? Můžu to taky zahodit? Můžu. No, to je blbý, že se to zahazuje tím, je, můžu i běhat vlastně. Ne, já jsem proběh úplně mimo. Já jsem chtěl být tady. Hele, řetěz, to chci, jdi to sem. Prachy. To zád. To můžu sbírat i tím druhým tlačítkem, tak je to dobrý. Pojď, vlez do toho. Vlez mi do rány, říkám. Tak umřeš, počkáš mi prachy. Co ty tohle tady? Nemáš IQ na to vyjít nahoru? Zastaneš řemenem, řetězem. Jsem prachy. A už volá maminku. Ty se tady srazili ty dva blbci. To vyrazili z ruky. No jo, ale to je... Ty parchant. Já mám nula. Já umřu. Já si jdu koupit sushi. A zdar. Počkat, ale... Já když se sem vrátím, tak oni se teď objeví. Uvidíme. Sushi, ježí baru, furt jsem se lek, ty holky. No, takže to mám jako, už jsem ušetřil 33 a mám zahodit 20, jo. Ale počkat, to musí mít jiný celý, tady je levný sushi a drahý sushi. Ale cena tady není. Ježišmarja, druhým tlačítkem. Takže oni budou ty tlačítka asi přehozený. Jo, takhle, to je jenom na, jako rozdělení kategorie, a teď jsou tady ceny. No, 28, jasně. Tak já si vemu tohle. Nebo že bych si vzal tohle za 28. Že mi to doplní určitě plný. Ne, si doplňuji jenom tady to Hollywood, to ani neznám. Jasně. Zežeru to. Obrana. Jo, to mi zvýší obranu. Já myslím, že mi to doplní životnost. Willpower 7, stamina 63, aha, sakra, jo, teďka. Jako už radši nic nechci, co to tady ty, ježiš, já si musím otočit ty tlačítka. Pauznout. Tá, tady mám ještě nějaký další věci, to za chvíli prozkoumám. Takže, input, player 1, tohle bude X a tohle bude C. Tak. Co to tady máme? Heslo. Status. Sakra, to je nějaký RPGčko.
Mlácení, to nám furt nějak stejný. Stamina 63. To je pro toho druhého hráče, takže já jsem vlevo. Max power 67. Build power 22. Ani jedno nevím, co je. Podíváme se tady na level. Dáme si pomalý písmena. Help. Aha, ale je to vysvětlený. Ale tady jsou vysvětlené jenom tyhle ty hlavní věci. Belongings. Tadle obrazovka. Levely Satus. To mě nemusí vysvětlovat. Nic, nic. To je inventář. Chci něco zahodit, použít, ale já nic nemám. No. A jak se odsaď dostanu startem? A já už nemám červenou životnost, nemám modrou. Jak to? Tady se nedá mlátit. Aha, tady je jenom nákupní středisko. Tady jsou taky nějaký dveře. A taky tam jde vlíst. Byly nenápadný. Sakra, tak to jsem si koupil nějaký blbosti. A tohle jsem si měl koupit tady, ty první dvě věci. To jsem dostal jako radu. Cirkus si můžu koupit. Já na to nemám. Musím si jít vymlátit prachy. Ještě se teda podívám, tady bude určitě ještě něco tady. Tady jsou takové levné věci. Tohle je určitě životnost. Já jsem tam sežral něco, co mi vylepšilo staty. A pak nemám na nic jiného, ale tady taky. To je krámů. Kafe, no to. Tak já si koupím kafe, uvidíme, co to udělá. To je levný. Mě to mělo říct předem, co mi to dá. Build power, no zase. Stamina taky. Max power. Aha. No tak ještě čaj si můžu dát. Ne, nechci. Tohle. Jo, power 4. To je celý, jo. Stojí to stejně jako kafe a dá mi to mý. Tohle teda. Budu šetřit na tamty. Na tamty věci, počkat, to ještě není konec. Je. Já jdu tam. Ale tam byli moc zlí. Jestli bych neměl jít spíš doleva. Zabito. Tak. Sakra, to je nějaký tvrdý. Co to je? Otoč se! Prachy. Hezky. Já bych rád viděl nějakého toho bose. Z téhle schránka nemůžu poslat do base. Tady můžu jít nahoru. No tak všechny jsem vymlátil na jedný obrazovce a boss nikde. Nějaká díra. Tě budu chtít spadnout. Nebudeš na mě házet žádný krabice, budeš, jo, dobře. On si vzal zase a šel pryč. Co to měl být? Já, on se zpamatoval, parchant. Ty šmejde, nejseš ty boss náhodou, a pomoc, já jdu pryč. On je zmasil. Jak já vůbec poznám bose? Teď jsem určitě přišel o všechny prachy, že jo? Nebo všechny ne, ale mám jich méně. No teď mám modrou životnost a když jsem byl vevnitř, tak jsem měl červenou. Asi jiná paleta. Protože tam je to nějaký moc zlý, tam nejdu. A půjdu sem. Budete tady znova. Co to tady leží? Tady něco leží. Co to? Jo. Chodí tady nahoře. Tohle to chci, to je nějaká pneumatika. No. To nikdo není. Parchanten, obkličovat mě budete.
To je nějaká měkká ta pneumatika, to vůbec na ně nefunguje. Má. Si to vem. Vem tady tou tyčí, to bude lepší. Ježíš, už to má zase v haxně. Seber to. Vohni mu to o tu palici. Teď mi tam zmizely prachy. Vemu ručně. Vypadá, že by tady byli jednodušší, přátelé. A trošku mi tady vadí to, že já se nemůžu otáčet, když mlátím. Pořádně. Tak, kolik mám peněz? Vidím to někde tady. Status tam to asi... Počkat, tady by to mohlo být vidět. Ne, tady mám furt nic. Ani prachy. Tady jsem to znova vymlátil, nabral jsem prachy. Čeká, tohle by vypadá lepší, si vemu. Jo, to je začátek teda, takže já můžu se ještě podívat sem. Nemůžu, aha, sem to nejde. Co je? Já jsem si dal přes držku sám. Tam jdu. Proč si dal... Proč to měl být? Takhle jsem šel. Nevím, co to měl znamenat. Tak já musím dál. Než tady půjdu nahoru. Do prčic. Počkej na mě, řetěze. Někdy bude ležet. Takhle jsem chtěl jít nahoru. Do prčic. Já jsem to zahodil úplně. Počkat. Teď budu zase znova. Nebudou. Stej o mnou věc. Zkoušej házet. Když jsem prachiáru. Já mám strašně krátkou nohu. No, myslím si to zahodil, no. Že jsem chtěl používat nohu, abych to měl ten útok trošku delší než ruka. Vedle. Ty parchanti. Furt to budou všechno nosit. Pusťte to. No, vidíte, že to jde. Už to zase má v těch pazourech. Všechny tady vyzabijím. No, si to teda vemu, no. Jo, takhle, já jsem se asi rozeběhl do zdi tam předtím, že jsem sebou praštil. Takže já budu jedině sem. Když se podívám, kolik mám peněz, bych mohl prodat popelnici. 17, to je málo. A kde mám nějaký životy? Mám vůbec životy, nebo hraju furt dál, že bych se mohl jako furt a furt vylepšovat? Tady korunu utratím. Neutratím, protože mám už správně tlačítka a mačkám je furt obráceně. A za tu námahu se musím odměnit. Co jsem dostal? Jsem nedostal nic, jo? On to jenom zežral a nic. Tak croissant nejíst. To ne. Radši jdu. Tady do drsný čtvrti. Kde nikdo není. Tady to vypadá drsně. Vypadá na bose. Jo. A ještě mi to spadlo na nohu. Tak, máš to. Hele, záchody. To je strašně pomalá ta popelnice. Trefuju ho vůbec. Tak. Ti to radši hodím na hlavu. To nějak bralo, ještě to zabije mě?
Aspoň abych to zahodil, aby to už neměl on ani. Tenhle nějaký míru milovnej. To zahodím za obraz, tak. On si to vzal. Ne, dobrý, mizlo to. Já na něj ani nedošánu. Tak. Jo, co to je, takový bordel tady lítá, všechno mě do hlavy. Nechte mě. To je dobrý, že to funguje na ně. Já, ty parchante. Teď jsem ten tenisák. Aspoň zahodím pryč, ať už konečně mi nekončí mezi očima. Počkat, tohle si vemu. Už dej zase do popelnice, já to vidím. Jsem to na něm viděl. Heh, teď ses netrefil, co? Protože já jsem si chtěl vzít tady to. On mi to vzal a zahodil, no jasně. Ten parchant. Počkej, on žije. Lehni. Tenhle zdrhnul radši, když mě viděl. Jo, on si šel pro popelnici, aha. A já si jdu. Jsou blbci. Pojď sem, ty. Máš růžový montérky zase a už šel na dámy. To je jasný. Už tam nedošel. Ty taky, jo. Počkej, ty máš nabitej tenisák. Tak. Co to je tohle? Tady určitě můžu vyskočit, že jo? No jo, ale proč bych to dělal? Čemu tady jsem? Já mám nula. Já umřu. Já musím zpátky, honem si něco koupit, než mi zase všechno oberou. Co tady nejdřív prohlídnu? No, to už nic není. Já jdu radši zpátky. Nechte mě, já si jdu jen, já jen procházím. Tak. Kde jsou ty ruce nějaký? 21 korun. To stojí 26, já na to nevšetně mě zabiju. Já si musím koupit něco sežrat, no. Cirkus si nemůžu koupit. Sushi bar, no. Já si tady teda něco... Sushi to... Něco levného jenom. Ale aby mi to dodalo nějakou životnost. Squid. Tohle je chobotnice, vajíčko. Vajíčko stojí stejně jako chobotnice, jo. Co to je? Tak squid, to nevím, co je, ale někdy jsem to asi věděl, někdy mi to nějaký povědomí. Tak to si koupím, že je to jako třetí v řadě, jak to bude nejlepší. A dej mi životnost. Power 2. Házecí power. Aha. Stamina nahoru. To je asi životnost? Nevím. Maximální power. Je asi taky životnost. Jo. Takže tohle, tu jednu čárku mi to přidalo. To mi moc nepřidalo. No ale já to musím stejně utratit, protože aspoň se mi, jestli mám třeba nekonečno životu a tohle se mi furt zvyšují ty statistiky, tak je lepší teď všechno utratit, aspoň se vylepším. Protože jinak bych stejně umřel a o ty prachy přišel. Takže já si tady vemu nějaký... Čeká, já tohle nechci. Kongr L. Neznám. Praun. Taky neznám, ale stojí to dvojnásobek, tak to bude dobrý. Kupíme si Praun. Já si kupuju tady ty levný. To teda moc levně nevypadá. Ne, žádný ne, jdu do drahých. Tady si koupím drahý. Nebo tyhle rolky, rohlíky nebo co to je? Salátová rolka. Mixovaná rolka za 10. To je moc levný na mě. Já si koupím tady to drahý. Minule jsem si koupil co? Nevím, co jsem si minule koupil. Hollywood. Asi. Když se ho koupil znova. Musím trošku změnit jídelníček. Nebo mi bude blbě. Tak něco levnějšího, no. To je nějaká mořská urchina. Mořskou urchinu si koupím. Tak, mi to dá. Házení o dva navíc. Willpower o dva navíc. Tím nic moc teda. Stamina 64. Paráda. Max power je na maximum. Jsem možná koupil zbytečně drahý. Vypadá, že to doplňuje. Příště zkusím tu škebli nad tím. Jestli mi dodá taky plnou životnost. Nechci nic, už jdu jim mlátit ksichty.
Teď já nechci. Já musím sem ještě. A ještě sem. Tak, jdeme na to. Já bych měl být asi trošku silnější. Sem. To hodím. Jsem mu to chtěl hodit. Jsem to hodil teda. To on to ze mě nevyrazil, nebo možná to ze mě vyrazil dřív, než jsem to chtěl hodit, ale chtěl jsem to hodit. Protože mám lepší házení, ale... Ale už jsem skoro mrtvej! I parchanti, co to... Zjistili, že jsem moc dobrý, tak mě začínají zabíjet. Třeba ty ruce si koupit na to ušetřit. No tak jak na to mám ušetřit, když nějakhle vražděj. Tady vyskočím. Co když budu chodit tady? A tady už zrovna nikdo nebude na schvál, když už jsem takovou taktiku vymyslel. Na to určitě nikdo nikdy nepřišel. Já sem nechci. Jsou zlí. Tam posadil na plot. To. Já zkusím, jsem to tam poslal. Ono to zabilo zepředu i zezadu, jak se to odrazilo. Ale to je dobrý, že je to vraždí takhle, stejně jako mě. Konečně nějaká spravedlnost. Pojď, pojď nahoru, no. Co teď uděláš, no? Roko říká, že punkové nemůžou projít. Neboj se. To bude boss asi. Říká, že neprojdu. Ten mě minule zmasil. Jsem si říkal, že je nějaký silný. Pomalinku chodí, je tam nějaký zaseklej. Jsi tady zobák. Tak. Prčic, to začíná bolet. Schovám se. Je blbej, neumí nahoru. A on je tady určitě jakhle zaseklej, já ho budu zabíjet tady odsaď. Doufám teda. Hlavně, že zhebnu. To byl určitě boss, něco se tady děje. Hodně peněz mi dá. Tak, a teďka projdu. Tady radši schovám na plot. A to je konec. On to tam nevede. Tak já musím tady do té díry. A, ale, míru milovná ulice. Votr něco mohl, že tady budou nový krámy. Doufám, že tam budou stejné věci, ať tam není probohá milion dalších jiných věcí. Sandál. Skandál. Co to, kam jsem to vlez? Vodní boty, jo. Ne, knihy. Vodní knihy, no to dává větší smysl, no. Takže zase nic nevím, ale vypadá to, že je tam nějaká knihovna. A prodávají tady skandál. Komiks? Nukleární... Hovado, ne. Ten... No, špion. Indiánský věci nějaký. Já nechci knížky, doprčí, co budu moc chytrý, já potřebuju ty ruce, aby to líp mlátilo. Já už zase nemám životnost, tohle mi životnost nedá, to mi dá jenom nějaký staty, já musím zase nějaký jídlo někde najít. Co je tohle? Tady neodvíraj nebo co? Zavřeno? No proto. A hele, kuchař. Salát. Cibulová polívka. Hen, to je slepice, ne? To je asi slepič, cože, 27 najednou? O 2 koruny, 3 koruny, 27. No to ne, když potřebuji něco tak jako cibulová polívka, kolik mi to dodá. Zkusím to, no. Sežral jsem to, stamina 12. Max power, je maxet. Dalo mi to dvě ty čárky. To mi jednu natankujou a je po mně. Já jdu někam jinam, kde to mají levnější. Ne, já se z toho nikdy nemůžu dostat, potřebuji dát. Ne. Ježišmarja, já jsem sežral další polívku, jsem nechtěl už. Já musím dát ty písmena rychle, protože jak ono to tady leze pomalu, tak... Já to chci jako odmáčknout a místo toho si to vyberu. Ne, tady to bylo. Hele, já to mám u sebe ten croissant. Já jsem ho nezežral, jo. A teď mi to předtím něco dodalo. Počkat, tak já ho sežeru.
Dostal jsem croissant. Stamina 8 nahoru. Max power je na maximum. To už mám prostě na maximum pořád. To už nepůjde nikdy zvětšit. No dobrý, no. A já jsem chtěl... tohle jsem chtěl. Tady si dát fast. Tak. A pryč. Počkat ty staty, ale ty staty mě nezajímají teďka. Jsou prachy. Maovo místo. No, tady jsou normální věci k jídlu. Já na to nikdy neušetřím. Pečená rejže. Biftek. Pepřovej biftek, to bude dobrý. Dáme si ještě tohle. Stamina 38, tak to už budu mít max. Power 3, jsem tam něco viděl. Nic dalšího nechci, a jdeme. Teďka se nesmím nechat zmasit, jenže já jdu furt někam dál a tady budu furt zlejší a zlejší. A tady se ještě podívám, co tady mají, jenom nic nebudu kupovat. Burgery, sandwiche, drinky, nějaký vedlejší objednávky, cože. Co to je? Jo, to jsou přílohy. Sakra. Čili, to si dám, to si musím dát i teď. Vyhrál jsem to. Obrana nahoru. Jedna obrana. Stamina 3. Max power 3. Nechci to znova. Úsměv zadarmo. Je, koupím si úsměv. Chechtej se. Nechci ještě. Nic mi to nezvyšuje. Co bych chtěl od věcí zadara. A tady ještě něco je? Tady budou ty ruce, ty by mohly být všude stejný, ne? Abych to potom nemusel hledat. To je zase nějaká lékárna. Tady takových věcí to v životě nemůžu si zapamatovat, kde co zvyšuje co. Vitamíny. Já utratím všechno, ať je to jedno. Vitamíny si koupím. No jasně. Jsem si koupil a mám je v ruce. Já si žeru, až potom, až mě tam dají přes držku, že budu potřebovat, třeba mi to něco přidá. Co se děje? Nějaký únosci zamknuli někoho někde, že je v pravý místnosti, ale zachrání, musím porazit dvojčata. Oba jsou klauni a jsou silní. Musí se nejdřív vylepšit, abys měl šanci. Já jsem na tvojí straně. A vybacha. No tak sem nechci, teď mi dají předržku úplně. Nějaký dvojčata. Jsem se ještě pořádně nevylepšil, mě zabijí normální. Jsem teda jenom podívám. To ještě vypadá normálně. Doufám, že budete dávat víc peněz. Hoď mu to na záda. Možná nějaký slaboši. Chcete to tam jít sbírat, že jo? Smůla. Přijďte další, nahromadu hezky. A ty písmena budu muset zase zpomalit, protože tam, jak tam byl ten delší rozhovor, tak jsem to nestíhal. A tohle je ten tvrdej. Bych potřeboval vylepšit nějaký jako delší ruce, bych potřeboval. To je nějaký telefon ve stromě, tohleto? To je vchod, aha. Dál to nevede? Ne. Ale já si teda tady ty písmena zase zpomalím, no. Dáme to na pomalo. Já bych se měl vrátit. A já tady nikde ale nevidím ty prachy, to je blbý. Tady taky nejsou. Nejsou. Max power se zvyšuje, takže max power je maximální stamina a to je životnost. Já mám 58 ze 76 a můžu zvyšovat oboje asi. Will power 30, to nevím co je. Síla, to je jasný, ale to mi nic nezvýšilo. Obrana 19. Agility, to je asi jak rychle mlátím. Házení, to je jasný, to moc nevyužiju asi. Zbraně, to bych potřeboval. Kopání a mlácení, no ty základy mi vůbec nic nezvýšilo. Musím zjistit, co to žere. Teda, co mám sežrat, aby to zvyšovalo. A pak to zapomenu a stejně už zase nebudu vědět. To
by mělo být napsaný, nebo aspoň když si to koupím a sežeru to, tak by se to tam mělo napsat už k tomu, že už jako vím, co to dělá. Je to nějaká díra. Chtě, abych tam skočil. Ten je tvrdý. Na tři rány jenom, tak to je ještě dobrý. Na dvě. Tady čumí, ten neví co. Je tam zaseklej, takže... Jenže já musím sbírat prachy, jinak by zmizeli. Když mi to vyláká pryč. No ten je zrovna tvrdý, teď mi to zmizí. Hodně peněz jsem tady nabral. Co to je? Já jdu do garáže. Tak jdu sem na záchod. Už mu to jde. Kam jsem to vlez? Tady budou šašci. Já nechci, ale chci se tam podívat, když tady nikdo není. Počkat, nemůžu tudy. No, takhle. No, takhle mi to jde. A do strany mi to nejde. Takhle. Tak to bude horší. To se musím naučit. Co to? Je to zeď, doufám. No, je to dobrý. Nemůžu zabít přes zeď. Nevemu si sice prachy, ale stejně je popravím. No ale, jak tam vylezu, to by mě teda zajímalo. No tam asi nevylezu totiž. Že tam zase někdo tam čumí. Je tu takhle, aha. Ne, to jsem... Jau! Na to hodím do zdi. Ono se mi to odrazí do hlavy. No to je to skákání dvouma tlačítkama, to mě trošku maté. No, to by mělo... Ne, ještě během pádu jsem ho sejmul. Jsem ho přetáh. Já si čuměl. Odkud to přilítlo. A vypadá, že ani neví, že se mu něco stalo. No ale tak já ho sejmu, když tady už je konec. Si přešel přes Museho, nebo Moseho, to bude boss. Ježišmarja, co to je? Blbče! Já jdu pryč, já tady nebudu. Já tudy tam nenaskočím. Au! No, tak to bylo rychlý. Tak se podíváme, kolik mi zbylo peněz. To ani nebyly dva šašci, to byl jeden šašek. 6 korun, no. Nechci nic. No nechci, já musím jít zpátky. Já si tady zabiju vo vzduch. Vo vchod do ulice. Já jdu zpátky, tam kde to bylo ještě hodný. To jsou nějaký tlustý lidi, jsem tady... Co kam mě nosíš ty? Jsem tam čet. Ty písmena jsou furt nějaký rychlý, potvrdil jsem to vůbec. Jsou pomalý? Ježišmarja. Já nechci psát kód. End. Tohle jako kód sem, jo. Tohle to. To si má někdo obsát. Tam ještě nějaká diakritika, dlouhý A. Ano, nechci, pusťte mě pryč. Dobrý. Aha, selectem se tady zobrazují prachy. To mě napadlo až teď. Mě to už napadlo předtím, si zmáčknul select, když jsem mačkal ten start, ale pak jsem na to zapomněl. 6 korun mám. Tak teď konečně vím to nejdůležitější, kolik mám peněz. S rozběhem řetězem přes hlavu hezky. Tyler. On se jde rozeběhnout, já to na něm vidím, no jasně. S rozeběhem mi dá pěstí. To je takový divný. Bych čekal jako kopačku, když se rozeběhnu, a ne. Rozeběhne a dá pěstí. Víš to taky na hracích automatech ve hře Combat Tribes. Nevím, jak se to čte. Combat Tribes asi. Tam byl taky černoch, který se mohl rozeběhnout a dát pěstěvku. Kolik mám? 8 korun. Ani nevím, kolik potřebuji, ale vím, že je hodně, asi 30.
26 nebo ještě víc to bylo na ty ruce. Já jdu na záchod. A to bylo v pohodě. Radši zahodil, když mě viděl. To se nějak moc rozebíhá. Máš černý brejle, vidíš prdlajs, prosím tě. Pojď sem, tak, no vidíš, no. A pirueta. Já jsem se zase rozeběhl do zdi, nebo co? Doufám, že mi to neubírá, když se zabijem sám. Když nejde, jako čestně, neumíte bojovat z očí o očí. Tak pojď sem. Co to, kde se tady... To se tenhle tenista. Ježíš, ono mlátí tím tenisákem, to do něj hoď, ne, proboha. A to hodil do ksichtu. Prachy, prachy, prachy. Já jdu pryč, já jdu pryč. Já jdu pryč. Zpátky. Já mám peníze. Dobrý, jsem v bezpečí. Grotto Mall. Obchodní středisko Grotto. 9 korun. Já to musím furt utrácet, jinak to prostě, já nevím, já musím zjistit, kde se kupujou, vylepšou pěsťovky a kopačky. Kniha. Tady se na 26 korun. Tohle potřebuji. Tady ne. Doufám, že to není to jediný tohle drahý, co vylepšuje pěsťovky. Sushi bar, tam asi ne. Ne, tady jsou zase nějaký... To je úplně levný, to je úplně, jako tady, to abych si zapisoval. Tak si dáme ten, jak to žerou policajti, jak se to jmenuje. Takový to kulatý. Kobliha, teda. No, u nás vypadají koblihy jinak, no, s tou dírou v prostředku. Asi se tomu říká i u nás donut. Co mi to dá? Co žerou? Já mám ještě ty vitamíny, že jo? Já nevím, co si tady můžu koupit, jakože to použiju, a co si koupím a sežeru to rovnou. Croissant říkám, že jsem nechtěl asi. Sežeru vitamíny. Co mi to dalo? Willpower, což nevím, co je. Stamina 8, jo. Nějakou životnost. Jednu čárku. Teď sežeru donut. Willpower 6. Tak donat nechci. Muffin. To bude podle mě úplně stejný. Muffin si koupím. Musím to zjistit. Bagel. Asi nějaká bageta. To asi není, to by bylo bagete. Tady nějaký med. Chci ho. Croissant už nechci. Ten dodával životnost. Trošku. Tak. Teď to sežeru. Bych viděl, jestli mi něco přidá něco, co chci. Kromě životnosti. Takže muffin. Agilita. Nějaká obranost. Nebo něco takového. Takže muffin a stamina 6. To bych si opravdu musel zapisovat. Bagel. Nějaký bagel. Obrana. To je taky dobrý. A med. Síla. Hele, 3 dobrý věci. K čemu je síla? Že to víc ubírá? K čemu jsou potom pěsti jako vylepšený? A se teda ještě? Podívám sem. Tady jsou ty kafe. Kafe jsem sežral, to bylo dobrý, už nevím, co mi to dávalo. Čaj byl naprd. Horký kakao. Zkusíme. Vypil jsem to. Obrana 1, stamina 24. To je maximum. Kakao mi přidalo docela životnost. No,
dál to utrácet nebudu, protože to až příště. Teďka jsem docela naživu. Žádu zase na dělat prachy. Hezky, jsem se rozjel. Mám sílu o jedna větší, takže bacha na mě. Zahodil rychle ještě. Takovou rychlostí. Mám peněz. 9 korun, to je málo. Tak co vy, jste tady začátečníci? Snažej. Tohle nečekal, tohle jsem zase nečekal já. Nechci tu korunu. To není dobrý. Kvůli koruně se tady nechat takhle zmasit a pak si koupit za 5 korun jídlo. 11 korun. Teď oni tady mají jenom centy nějaký. Tady se nedá vydělávat. Teď když už vím, kolik mi ty prachy dávají, tak já budu muset říznul dozad. Budu se jít někam dál, tam je to určitě lepší. Třináct. Mám už volá pomoc. A ten zdrhnul. Kolik mám životnosti? No, nula, no. Ne, to nejde takhle. Ale jako jde, ale bude to trvat dlouho. To nezabíjí. No, tak jsem se musel vydejchat. Seber to. Já si jdu koupit něco sem. Tady je to sice na prd, ale uvidíme. 13. Lepší než to ztratit. Takže pokračuju tady u palačinek. Přičnou palačinku. Stamina 32. Max power je max. Dobře, to mi zatím stačí a já jdu bojovat dál. Nevím, jestli mám jít jako dál, anebo já jdu dál. Nebudu se držet zkrátka. Musím vydělat na ty věci. Dobrý, no. Tak jediný, co jsem zatím zvládnul, si nechat dvakrát dát do držky. Já si musím zapnout prachy, abych viděl kolik. 10 korun 60. Jestli dávají víc vůbec. Podle mě ne. Možná v tom lese budou dávat víc. Necelá koruna. Ten zase zdrhnul. No zase nula, že jo? Teď už rozhodně. Ježiši Maria. Umři. Já jdu pryč. Nechci ztratit prachy. 13 korun. V životě neušetřím. Ale jdu si zase koupit další věc. Wafle. A 4 koruny. Drahý. Že mi to zvedne něco. Agility o 1. Síla o 1. Stamina 32. Tady žádný zázrak. Kolik mám peněz? 9. Já nevím, jestli mám vůbec chodit sem. Pojďte. Zase 10 korun.
potřeba vylepšit mlácení tady s věcma, to používám často. Tu obranu nebo já nevím, všechno. Asi, já už nevím, co dávalo zase v obranu, no. Když si nakoupil milion věcí, co dává v obranu jedna, bylo by. Ještě někdo přijde, já to vím. 13 korun na životnost. Malá. To vypadá tak jako trošku bezpečnějc, protože oni tady můžou zalíst někam. Jsou tam zaseklí trošku. Tady bojej. 14, 15. Je zase ten boss? Tady bude, jo, on tady vlastně bude vždycky, on tady bude pořád dokola. Aspoň uvidím, jestli ho zabiju. Jakože ho nezabiju. 15 korun jsem měl, skoro 16. A mám 7, takže polovinu. Tak to už taky víme, takže já jdu sem. Takhle na to neušetřím, to už vím. Takže muffin, bagel a honey bylo dobrý. Zkusím ten muffin, co... abych měl obranu. Ježiš, to si asi kupuju s sebou, ale... agility, to nechci. Tři věci mi to přidou. Musím si zvýšit tu obranu, to se nedá. Takže to bude to druhý. To bude bagel. Ale mě bych měl žrát něco někde, co neberu takhle sebou. Tohle je na prd. Tohle bude dražší určitě, když on je to levný. Když to můžu vzít sebou. Defense, no, takže bagel. To je moje nová taktika. Takže koupím si jich 10. No všechny. Kolik mám peněz? Si jich koupím 6. No, jestli jich vůbec jde koupit víc než jeden. Jo, všechny bagely. Tak, jdu nakupovat ve velkým. Mohu dostat taky slevu. Taká velkou obchodní cena. A budu neporazitelný. Tak ještě dva. Pak to všechno sežeru a pak jdu vyzkoušet, tak jaký to bude mít vliv. Tak. Plný inventář. Jídla. Dobra na jedna, stamina jedna, power jedna. Max power jedna. Když to tady budu týden. Potřeba bych zrychlit písmena asi, jestli to funguje i tady na to. Musím vyzkoušet. Dáme tohle. Jo, taky, dobrý. Tak, sežeru, pořád mi to dodává energie, jo. A nemám ještě max. Jo, max power mi to zvyšuje, ale jako, že nemám max tý... ono mi to zvýší max o jedna a pak mi to ještě jedna dodá. Tak, všechno sežráno. No a teď to jdu, teď jsem nabušenej. Tím to tady vysvětlím. Jsem to vzal jiný tričko. No, ty jsou vždycky zelený. Jde to sem. Mám na další vyděláno korunu, na dalšího bagla. 3 koruny. Tady sázím. 4 koruny. Jsem se rozjel. Ani neví, co se děje. Nějaký tvrdý, ty se dokonce, já tě zahodím, se
dokonce kreje. To je všechno. Všechno, co umíte. Teď půjdu asi vyčistit záchody. Ne, se nejdu. Ježišmarja, už jste si vyměnili trička. Tak to vem zase řetězem. Už mám 7 korun. To jsou tyhle ty rozbíhači, ty zelený byly lepší. On se přiběhne, no to přesně už dám jeho taktiku. Vždycky odejde, pak se vrátí s rozeběhem. Teďka přilítne. Tak já to zkusím na něj taky. Tak se mi to nedaří. Tyhle se mi nelíbí, ty zelený byly lepší. Nejsme pořádný prachy. No prdlajs. Já jdu na záchod radši. Jau. Co? Budete tady zelený? Se tady vlezu na lavičku. Budu bezpečný. Tady nikdo není. Třeba řetěz, já jsem ho tam nechal. Zelený. Dobrý. Super zelený. Tady jsem prachy. Tak, už mám 10 korun. Jsem se chtěl podívat, kolik mám životnosti, ale... ...by nedopadlo dobře. Se nějak rozjíždějí ty zelňáci. Co chce rozeběhnout? Tenisák. Se s tím budou blbnout, že jo? Třináct korun. Furt další. 14. Jak se mi to líbí. Vypadá s životností, ale nic moc. Takže já jdu zpátky. Tak co, jaký budou tady trička? Růžový, tak pokud růžový, tak zdrhám. Žádný. Tady bude vymlácený. Nevím, to asi toho bose s tím zase nezabiju a zase přijdu o všechno. Že bych to měl všechno utratit zase za ty bígly. No bígly. Za psy asi ne. Ježíš, popeláři už zase jedou. Stěhovák. To je růžový blbec. A jdu pryč. A je, budou. Ježišmarja, oni jsou tady, já jdu pryč. Já taky nebudu. Tak. No samozřejmě zase úplně mrtvej, ale mám 14 korun. Ale to po tom jednom se mi to úplně nechce. Jsem se lék. Já bych to zkusil nějak... najít něco, co mi dává defenze 1. A co to rovnou sežeru? Co to kafe? Zkusím kafe. To je ještě levnější. To mi dávalo nějaký dobrý věci, jestli tam byla defenze mezi tím. Willpower, stamina... No sakra. Čo by mi dával prdlajs? To mi něco dávalo hodně životnosti. Tak já mám málo, jak si to stejně sežeru. Defenze, hele! Je to sice dražší o něco. Stamina 24. Takže je horký. Horká čokoláda. Tak tu budu tady chlastat, to je rychlejší. Všechno prochlastám. Zvyšujeme obranu. Max power. To, že mi to dává max power, to mi dávalo určitě. Nedává to pokaždé něco jiného. Defenze, stamina. Max power 4. Zajímavý. Dobře. Jsem spokojený. Defenze 1. Stamina, max power. No teď budu neporazitelný. Předtím dostal nějak daleko, nějakým nedopatřením.
došly prachy. Teď se musím podívat, jak jsem na tom. Status. Obrana 38 a to jsem měl 15. Já bych to chtěl ještě tu sílu. A já si to asi vymaxuju, tu obranu. Opak tam si do mě budou moc mlátit, jak chtějí a nic se nestane. Stamina 113. No a nesmím potkat růžový. No. Ježiši, samozřejmě, co se stalo? Potkal jsem růžový. To je moje. Přineste mi řetěz, to je moje oblíbená zbraň. Strašně krátkou nohu, třeba bych... Ale mohl si mi ho podat, nemusel jsem ho hodit do zad. Jo, ty parchant. No teď jsem kvůli němu útek úplně jinam, kam jsem nechtěl. Kolik mám? Hodně. Já chci zelený, tyhle ty běhačí. Neobjevěj se tam, objevěj. No a hned mi natáhne. Jsme si nedomluvili. Čau, co děláte? Já to umím taky. Čekat, výskok a kopačku. Co to dělají? Já už ani netrefím. Já mám nula. Doufám, že oni nelevelují jako v těch moderních hrách. Tam se člověk vylepšuje a oni se vylepšují s ním. Takže pak je to úplně na stejno. Snad ještě nevěděli v téhle době. Hlavně teda v mobilních hrách. No vlastně ne. Někde v normálních. Hlavně v onlineovkách teda. No takže já jsem zase úplně mrtvý. Mám 8 korun. Jdu sežrat něco. Tak já teď nevím, jak to bylo. Čokoládu. Tak. Asi to tady vymaxu, aspoň na stovku. Teď mi dali ale pořádně zabrat, tak já nevím, jestli to mělo vůbec nějaký význam, jestli to tady zvyšuju. Ale asi jo. Když budu mít defenzi 5000, tak už to bude poznat. Ještě dva. Tak. A jdu sem pro změnu. Hele. Úplně jiná barva triček. Ty budou úplně blbý. Snad. Jsou asi tyhle popeláři, ne? A nebo budou ještě zlejší. Až to teď s nima vyřídím. No tak pojďte. Čekám, kolik mám peněz. Moc toho nedáváte. A teď jdám naposled, protože pak jdu někam dál, kde budou nějaký bohatší lidi. Bohatší gangstři. No sakra, to jsem chtěl hodit do toho, až se tam objeví. Klasika. To vyměřil krásně blbě. Co, bude někdo? Hlavu ještě, dvakrát. No, jsou měkký. To bylo asi všechno. Mám peněz 6, no. Já ho asi ještě opravdu hodně málo.
3. Sedm devadesát mám. 8,40. 8,90. 9,40. 9,90. Tady jsou chudý poměry, jdu někam do bohatší čtvrtí. Ale zelený, ten bude mít víc peněz. 10,50. 11,10. 70, takže dává 60. Nevím, jestli všichni stejně. Mám životnosti hodně. 14. To je dobrý. Bych zase nemusel úplně do bohatšího kraje, když tady mi to jde. Takhle vydělal ještě kousek, tak už mám na ty ruce. A vy jste chudý, tady nebudu nabírat, ale zase žiju. Tu jsem. No tady jsou ty samý. Hlavně, aby nebyly ty růžový. To rozebíhání, to mě... Ale to už tady není, dodělám, už mám 18. Tak jsem potřeboval 20 něco, já nevím kolik. Určitě 26, jo, to zase je taky ještě dost. 6 korun vydělat, to není jen tak. Macka. Tak je na tom životnost, perfektně. Já se teda vrátím. A to tady doklepu. Nebudu riskovat někde, že zase umřu. Chce mít defenzi milion. Ježiši Maria, mě to zabíjí furt. Já jsem mu to chtěl házet do hlavy. Ono mě to vždycky přijelo až ke mně, od jeho hlavy. No sejmulo to i mě, ale už. Myslím, že 26 něco to stálo. Tak ještě jednou se sem vrátím. Vydělám 26 něco. A jdu. Pak to bude úplná změna. Tak ještě jednoho. Jestli to bude 26,80. Jo. Tady to měli. 26,95. Dobře. Růžový neberu. Vy budete v pohodě. Tak a jdu si koupit ultimátní zbraň. Konečně jsem ušetřil 27 korun. Železný ruce anebo dračí nohy. Já chci dračí nohy, ty došáhnou dál. Se mi zdá možná. Takže dračí nohy. Knížku. Budu umět pořádně kopat. Tak jsem na mizině. Co to je? Vypadalo divně. Teďka vyzkouším nohy na vás. Jako nevím. Že mi to něco dělalo. Nemám si to... Přečet jsem si to vůbec. Já jsem to jenom vzal, já to mám v kapse asi, nepřečtený. Tohle jsem chtěl. Já si jenom něco přečtu, počkejte chvíli. Vlastně, jsem to vůbec nepřečet. Si koupím knížku a použít. Přečet jsem to. Získal jsem techniku dračí noha. No to znamená, že to mám u sebe a
přečtený, jo, že je tam ta mřížka. Což to použiju. To přečet. Znova jsem to přečet, radši pro jistotu dvakrát. O! Takový kulomet. Tak to bude masáž. Pojďte, klidně si sem naběhni. Takový kulomet. Kde jste? Jsem zase na pokraji smrti. Třeba něco sežrat. Jsem neohrožený. Bojíš se, viď? Jau. On mi prdnul a šel pryč. A znova? Já jdu pryč. Dobře, dobře, už jsem to pochopil. Ne. Něco sežrat. Utratit prachy, dokud žiju. Sushi. Jdu na sushi. Počka. Nejdu. Nic nebude. Byste chtěli, abych si doplňoval jenom životnost, jo? To ví, že jo. To je úplně k ničemu. Já si budu doplňovat životnost sice míň, ale zároveň zvyšovat... Ježišmarja, to stačí chvíli na začátku hrát, mít obrácený prsty. A pak už můžu hrát 10 hodin a furt si to budu plíst. Tak zase si zvýším obranu. Sice jen párkrát. Ale po 24 životnosti mi to dává, to je dobrý. To je lepší než nějaký sushi. I když to možná dává něco jiného taky. Zkouším pak. Až budu bohatý. Ještě se podívám na statistiky, abych se pokochal. Stamina mě nezajímá. Obrana 48, čekal jsem to lepší. No, tak uvidíme. Takže teďka já jdu dál, teď už se tolik nebojím. Ježiš, potom vylítne od... Já nevím odkáď. Teďka si dovolím i na toho bose. On to vykryl. A když to nevykryje, tak mu to namasíruje a je to. Kdyby vzali tu tyč. To tady vůbec nemá být. Se radši budu dívat na životnost teďka. Už nutně nepotřebuju ty prachy, tak jako teď. Jedno naklepání je tu, hej. Tak, teďka už nepůjdu na záchody, ale půjdu sem, protože nejdu vydělávat, ale jdu to dohrát. Zelený. Tak, tady bude šéfik. Počkat, počkat. Tady ten vchod tam nejde? To není vchod a... Dozadu. Co ještě pošlu dárek? Tak to bylo rychlý. Kolik mi dá peněz? 2 koruny, co asi. To jsem moc nepředal. No, tak to bylo dobrý. Už nikdo nebude, že jo? Já musím nahoru. Tak tady bych si mohl něco koupit, takže nový krámy, tak já si tady něco koupím. Bych si mohl ušetřit na ty ruce, ale když mi stačí nohy, tak asi nepotřebuju už. Nukleární tady toho hovado si koupím. Za 9. To jsou zase knížky, to budou zase nějaký chmaty, ne? Uvidíme. Neuvidíme, protože to bych tam musel si to koupit a neříct na shledanou, tím se to nekupuje. Si to přečtu hlavně. Užít. Přečet jsem. Užil jsem si to čtení. Lehký čtení. Síla 4. Hele. Willpower 5. Jako za 9 korun síla 4. No, nic, no.
A to už tedy stejně příště nebudu vědět, to bych si musel zapisovat všechno. Překvapil trošku tou rychlostí, jak na mě vyběh. Když se nekreje, tak ho to naklepe a na jeden útok je tuhej. Zahodím nějaký řetězy, to je pro lamy. Jsou tady mistr kung fu. Nekrej se. Akorát prodlužuje tu smrt. To vypadá s penězma, 4 koruny. Tuhej. Já bych chtěl, počkej, nejsi tuhej ještě, už teď. Bych chtěl taky na někoho vyzkoušet výskok a kop. Úspěšnej, aby to mělo k něčemu bylo. Někomu to mrsknu. Toto nebylo dobrý tohle. Hnědáci. Pojďte se nechat namasírovat, ať vidím, co děláte. Jak jste výdržní. Když nepůjdeš, já ti to budu házet do držky furt. No, že mě trošku zraňujou, jak si. 6 korun 70. No, to asi nebude vše spás. Korunu dávaj. Tady jsou bohatý. Hnědáci. Hnědáci dávaj korunu. Hodil jsi to blbě. 10 korun. To sbíráš, je to tvoje. Tak. Padaj jak mouchy. 12 korun. Jsem viděl, jak potom jde. Vidí věc zadarmo a hned. A budu potřebovat ale životnost. A nevím, jestli mám chodit dál. Šedáci. Kolik dávají? 14,60. Jau. Já mám nula. Do prčic, to nikam nevede. Do dveří, ty blbče. Stávej. Co tam vydechává? Co tam vydechává? Do dveří. Oh. Uf. No a teď mám nula. Tady si nic nekoupím. A tady bude ten parchant, co mě zmasí. Já musím zpátky. Jsem se jenom zaběhnul, abych se zachránil. Ale zelený, co tady dělá? Už dává taky korunu. 14,60. 15,40. On nedává úplnou korunu. Oni se tam bijou mezi sebou. Zpátky. Nesu prachy. Jo, dones jsem se. 15 korun jsem dones zpátky. Jdu to rozfofrovat za něco. No, lékárna. Omni elixir. To když si koupím, to na to ani nemám. Karma jolt. Já bych si radši koupil zase to tu čokoládu. Bych měl 15 defense navíc. Takhle, když tady budu něco zkoušet, tak nevím, co to udělá za voloviny. Jako mohla by tam být třeba síla někde, tak je dobrá, ale... Ty vitamíny, nevím, to si zase beru s sebou. Ty si všechno asi beru s sebou. Burger, sendviče, drinky, všechno teď. Ani jsem to nerozklik. Rybí burger si koupím. Co mi to dalo?
Já to mám zase v kapse, jo. No jasně. Sníst. Agility. Stamina 12. A to je divný, to by tam někde přece muselo být. Přece si u toho nebudu dělat poznámky. Co když tady zmáčknu třeba... Počkat. Třeba tady mám mlíko a u toho dám start. Nebo select. Ne. Prostě ne. Prostě to tady není. Já si koupím mlíko. Si beru sebou, jo. Pen levný. Levný mlíko je levnější. Chili bylo dobrý, ale 2 koruny za to nedám. Tak tady ještě zežeru. Vypiju. A ho nemám. To buď jsem ho vypil, anebo jsem si ho ani nekoupil. Já si jdu koupit to moje osvědčený. Takže to tam musím nejdřív dojít. Tohle je taky zajímavý shop. Mao. Vajco. Za 3 pade. Budou určitě lepší věci, než tam kupovat za 1. Po jedný ty čokolády, ale... Salát, to je tady tam. Tady ty drahý věci, tady toto musí dodat, já nevím co, 36 korun, když to stojí. Na to si ušetřím ještě. Jsem zvědavý, co mi to dá. Takže 36 potřebuju. Se nepotřebuji dostat dál, ale potřebuji tady 36 korun. No, nukleární hovado, no, nic moc teda. 10 korun dostal. Vy jste lamy? Co tady zkoušíte na mě? Tak. Zabito. Hodím tady ten bordel, co tady dělají. Ještě někdo by měl přijít, ne? To je všechno jako. Já si jdu koupit čokoládu. Ale kosírna. No počkej, já bych měl dávat bacha, protože jestli umřu, tak si ty čokolády moc nekoupím. Tady u těch základních snad neumřu. Ne, ty blbče. Jo, jsou mrtví. Tak, kolik mám peněz? 19. Já se mi úplně všechno nechce utratit za čokoládu. Asi si zvýším jenom životnost trošku. Spolu s tou nebudu to asi utrácet všechno. Jenom až budu mít dost životnosti, tak zase půjdu. Protože ono to dodává dost životnosti. A budu si šetřit na tamten oběd. A ještě jednou. A jdu. Chci. Tak. No, to mi stačí. Jdu na to. Zabiju šéfa za 2 koruny. Cestou. Archante. Oba najednou umřou hezky. Růžový parchanti běhací. Dejte mi ty peníze. Skáčou před očima a nechtějí mě dát. Máš si to brát? Kdyby si šel rovnou po mně, tak mě sejmeš. Ale ne. Abych mohl jít tam na záchody, když chci prachy, že jo? Mám 19. Ale tady byli ty dražší lidi. Kdo tady vleze? Přineste tu bednu, já ji hodím zase na šéfa.
to je umřený. Tady máš dárek. Ty jsi to nechyt, ty seš ale blbej, tak tady je druhej. Ježíš, ten tam zase nedojel. Můj plán nevyšel. Jsem se o to zabil víc já, než on. Tak, kolik pak mám? 24. No, kdybych se tady nevraždil sám sebe. To dopadlo líp. Tak, tady si ještě naberu nějaký prachy. Koupím si mega oběd. A kdybych si nekoupil mega oběd a místo toho bych si koupil tu čokoládu, tak to bych měl defenzi jako blázen. A tady máš ještě taky. A když to sem nosíte, tak si to vemte sebou zpátky. Pověsil na plot radši. On zdrhnul. Jsem tak viděs. Ten taky? Co to je za gangstry tohleto? Vás někdo platí? Ty parchante, on se to naučil ode mě, já je tady vyškolím a pak to použiju proti mě. Co tady zkoušíš? Ale to už začíná bolet. Nechoďte. Stačilo. 28. Sakra, ještě zebnu. Tak seber to. Musí to tady nějak buglo asi. Nemám se to sbírat druhým tlačítkem. Myslím, že obouma. To se mi nějak nezdá. Tady zase budu zdrhat potom přes tady tu ulici. Asi už se, už jdu asi zdrát. Já jdu pryč! Uá. Zelený ty ještě dám. Já na to stejně ještě nemám. Teď se nebudu dívat, kolik mám. Zahodíme. Přežil můj útok smrtelný. Nech mě bejt, dobrý, už to stačilo. Kolik mám? 32, kolikže to stálo? To ještě bude málo. Tady to není. To bylo jinde. Můžeme tady. Jo. 36, tady mám 32 do prčic. Kruciál, si koupím tady salát. Abych přežil. Kdyby náhodou něco. To mi snad doplní dost. Ještě 6 korun potřebuju, stamina 10, jo, cože? No tak to byl teda drahý salát na prd. Ne, růžový ne. Sice nedávaj prachy, ale aspoň mě zabijou. Dobře, takhle kraje. Nikdy nedělali. Ježíš, to je šéf? Já tady masíruju klackem. Se tady klidně takhle objeví. Nemám peněz. 34. Musím zpátky do bezpečí. Myslím, že se objevuje jenom... Já jsem vlastně nemyslel, no. Tadle nechci. Ty já to neušetřím, potřebuji pár korunek. Já jsem si měl koupit tu cibuli. Cibulovou polívku ta dodávala dost. Si to tak pamatuju, nějak kolem 30, ne? 4 koruny, ježišmarja. A ještě si to zase nevemu. Dvanáct. Já se z toho nevyhrabu. Dvě čárky, no. Za 3 koruny dvě čárky, no to snad není pravda.
A musím jít doprava, protože tam by byl zase ten boss. Růžový ne. Tak dobře, no, zkusím to s nima. Jsou 36. Zatím to jde. Mám vysokou obranu. 35, ještě tohle. 35,90. Já potřebuji desetník. Ale to nestálo přesně 36. To stálo určitě 36,90, nebo něco takového. No, nežádu se pryč, ještě mám dvě čárky, je to dobrý. Ještě si tady zabiju dva, je to. No, oni se tady neobjeví. Ježíš, to byly zelený zrovna. No ty tady budou růžový. Proto se neobjevují, protože růžový přiběhnou rychle. A tyhle ty strašně dlouho jdou. A ještě mě zabijou, jasně. Takže ne. To teda ne. Já se to, pro boha, pár korun tady ušetřit se nedá. Tady se ani nedá najíst pořádně, tady mají všechno drahý a dodává to málo. Zlatá moje čokoláda. Desetník mi chybí, no. To možný. Já si zase koupím ten salát. A ten je na prd a všechno je na prd. Třeba něco víc. Prčit. Teď jsou zase knížky, to mi je na nic. Skandál nějaký. Já si zase musím koupit tu. Kvůli desetníku utratím 3,50. Říkám, že utratím 3,50. Tak to utratím. No, 12 stamina. Dvě čárky. Potřebu. To mi dá určitě plnou staminu a to bude celý. Já tady na to šetřím roky. No, tak to jdou zase ty, co mě zmasej. Zkusím jinou taktiku. Jak to, že teďka se nechtějí nechat zmlátit, sakra? Tak. No, jsem zahodil za obrat, takže nebudou prachy. Čárka. 37, hurá! Jdu si koupit v oběd drahý. Jestli za to nedostanu něco, co za to stálo. Tak. Veal Vale. Za 36 korun. Bych si mohl koupit určitě nějakou pořádnou knížku, která by mi dala, já nevím co, nějaký pořádný útok, já si tady koupím žrádlo. Musím to otestovat, no. Tímhle ne. Tím druhým se to otestuje. Ještě si to můžu rozmyslet furt. Ale ne, si to koupím. Ještě si to můžu rozmyslet, ale ne. Koupím. Tak, sežralo mi to celou peněženku. A síla 5 nahoru. Willpower 28 nahoru. Nevím, co to je, ale Stamina 99. Takže plnou životnost mi to dalo, to dalo. Tak dobrý věci, no. Nevím, jestli to za to úplně stálo. Jako kdybych si bral tu čokoládu, tak mám 36 defenze nahoru, jo. Já si tady nějak někde nekupuju vůbec něco, čím se zvyšují ty kopy a tak. Jsem se ještě nikdy nezvýšil, to mám furt na 15. Základní věc.
někde přeskočil, vůbec si to nekupu, to budou možná ty knížky. Jsem o to odkop. Zahodím to a dělej tady s tím bordel. Tak běhači jo, ale na vás já kašlu. Nechtějte, abych vás zmasil. Se ho rozeběhnout. A jdu pryč. Tak, tady už to bude lepší. Zelenáci. Přestávám je mít rád. Máte dárek? Tak nic. A už jsou zase hodný. Tady vám dám taky dárek. Prachy zadará. Já jsem to chtěl... Ne, to vypadá na hlavu, já jsem to chtěl poslat. Takhle, no. Ne, je nebezpečný. Nebezpečná bedna. Radši umři, to bude nejlepší. Ještě by mě zajímalo tady ta díra, do té jsem ještě nikdy nespat ani nikdo z nich. Když to tam hodím. Tak to by byla smrt asi. 12 korun. No, jdu zabít vůse. Takhle to vypadá dneska. Si vyskáču nahoru. Aha. Jak jsem tam minule vyskočil? Protože teď tam nevyskočím. Divný. Odrážím od zdí. Jestli mě zmastí úplně stejně, to bude zlý. Jsem ho hodil do stropu. Že ono mu to nic nedělá, když ho hodím do stropu. Tak ho hodím do zdi. Taky asi nic nedělá. Tak ho hodím tady na zem. No jo, on mě ještě zmasí parchant, už byl 100krát mrtvej. No, tyhle se tam vzali kde? Potřebuji jít dál? Že tam nebyl ten boss? Protože se mi nevymlátil, aha. Já musím vymlátit, aby tam byl boss, no ale... Teď už nechci, teď už na to nemám ani energii. Stejně vyhrajou. No vidíš. Tyjo, ty jsou rychlí. Jak tam lítá. Vám to názím do ksichtů. A radši drhnu, asi zase přiběhne. Otočky s výskokem, jo, tak to ne teda. Kam šel? Sakra, pojď. No, to vede dál. Já bych chtěl asi něco nakoupit, nějaký nový krámeček. Tohle nikam nepovede. Kolik mám peněz, než umřu? 20. Jdu pryč, nechci prachy. Tady nikde nejde nic koupit. Když mě nás ještě zabiju. Vstávej! Nedejchej! Kam to lezeš, ty blbče? No. Hurá, žiju. Kde to jsem? V něčem novým zase. Placatý železa knihy. To je hezký překlad. Kamenný ruce, jo, to je to? Zase to, co bylo tam. Fatální kroky, jo. Bych si nekupoval oběd? No tak teď už nežiju, takže to je jedno. Si koupil? Fatální kroky.
zní dobře. Zmrzlina, shake, kola, pizza, lasagne. Podíváme se dál. Sladký zub. Tak to bude asi cukrárna. To je všechno levný, tak to si něco koupí. Lízátko. Co mi to dá? Když to mám zase sebou. Musím sežrat tady z inventáře. Power. Házecí síla se mi zvýšila po lízátku. Všechno, sakra. Já si potřebuji koupit nějakou životnost, takže stejně. Lasagne si koupím třeba. To by mohlo dodat životnost. Stamina 48. Taky za 6 korun. Jenom to, jo. Jdu dál. Jenže tady už mi, to už si nedokážu představit, jak to bude teď těžký. Tam ty byly úplně šílený. Ale tady to míru milovní ještě dal. Šťastná noha, boty. Boty si můžu koupit. Nějaký plíživý boty. Armádní boty. Texasový boty za 99. Se zbláznili, ne? To bych si musel dávat ty peníze do banky nějak. To k čemu můžou být boty? A budou asi dobrý, když stojí 99. Nic dražšího tady asi už nebude nikde. Určitě třetí číslo se tam nevejde. Slipy. Sandále. Za 20. Na to nemám. Si koupím... Skoupím slipy. Jestli to jsou slipy teda. Uvidíme, co to udělá. Zase jsem si je vzal do inventáře. A ty asi nesním, ale můžu se je možná oblíknout. Jsou boty, jo. Jo, to jsou nějaký žabky, to nejsou slipy. Jo, dobrý. Ale na neštěstí Alex vypadá hloupě v žabkách. Kop se mu zvýšil o 2. Aglita o 2. Aha. Jo, takhle. A teďka já je mám oblíklý. A když si je slíknu, tak zmizí ta mřížka a nebudu to zase mít. A mám lepší kopy, tak to je dobrý. Takže když si koupím pořádný ty stovkový boty za 99, tak to budou úplně maximální kopy. To bych chtěl, protože já používám kopy. Můj hlavní útok. Řezník. Ryb. Nějaký voko. Rybí voko to nebude. To je nějaká kost. Nějaká noha. Koupíme kost. To musím použít. Si oblíknu si kost. Udělal jsem si přestávku a opek jsem si kost. To bude jídlo. Jsem si to chtěl oblíknout. Kus dobrýho místa. Jídla, no, dobrý. Jsem si pochutnal. Pěsťovka se mi zlepšila o 3. Obrana o 3. No, kdyby to byla noha, tak neřeknu, ale pěsťovka. No a 2 koruny mi zbyly, tak se tady ještě podívám, co tady mají. Tady zavříno? Ne, dobrý. Hračky! Techno pásek. To jsou drahý hračky. Co 52? Hyperball. Medvídek. Já chci medvěda. Dej mi ho na dluh. Sorry, nestačí peníze a vykopne mě z hračkářství. Já chci medvěda. Na to musím ušetřit. Co tady mají? CDčka. No,
rock, pop, soul. To chci taky vyzkoušet. Musím vydělat. Kolik mám teda života? Moc a tady budou zlí. Buďte na mě hodný a dejte mi všechny prachy. Jdou pomalu, to budou zelený. To budou ještě nějaký úplně jiný. Žlutý budou určitě, ty tady nebude. Tak nikdo není? Ajajaj. Jsou stejně měkký jako ostatní, akorát, že jsou akční hrozně. Jsem uklidil ten bordel, co tady nechali. Tenhle, tady je takový výklenek. Tady se mohl dobře schovávat, tady by se dobře bojovalo možná. No, teď to došlo. Tam můžu jít dovnitř. Můžu jít ještě dál? Nemůžu. Tady bude určitě nějaký boss zase. Mám tři čárky, kolik je tady? 11 korun. Potřebuji na web medvěda ušetřit, sakra. Moje nová mise, ušetřit na web na medvěda. Tam když spadnu, tak už se nevrátím. Jož, co to bylo? Tady bude boss. Ale já jsem to tam nevymlátil, nebo jo? To je nějaká divoká muzika. Se tam trochu bojím, když není cesta zpátky. Čau, já se tady zabiju bednou sám. Kolik jste mi dali? 13 korun. Blbec tam bude s tou bednou házet. Hodil si ji na hlavu, to schvaluju. Tady leží. Kam to? Jsem vlez nahoru. Peníze? Co bych neudělal pro prachy? Pojď dolů. Ne. Pojďte dolů hezky. Asi umřu. Mám nula. Teď najednou umí jít dolů. To je zajímavý. Budu radši dál se podívat ještě, než umřu. Sakra, mě to nacuclo. No. Ne. Já ještě žiju. No, měl jsem 20 korun. Ale mám 9 a plnou životnost, takže i kdybych se vrátil a doplnil si životnost, tak by to bylo na prd, protože bych to stejně utratil, ale zase by mi to dodalo nějaký jiný staty. Než jenom životnost, no. Nevadí, ušetříme na medvěda. Jsou blbci. Ne, jdu za to tenisákem. Jsem do něj hodil tenisák, když ležel na zemi? Umři, jsou tady prachy, potřebuju. Tak. Proč jsi to je mela? Ty šume, jde. No peníze mi zmizely kvůli tobě. Jsou ještě splašenější než růžový. To. A tam nejdu, kolik mám? 17, ještě 10 na medvěda. Já radši dál nepůjdu, já půjdu zase sem a zpátky. A vy vypadáte, že jste hodní. Vše diváci. Už zase běhá. Já ani bych zakázal. Tak, klidně se rozmachuj, to ti nevíde. To seš potom pomalej. Takže vemte si ty tyče a zkoušejte to s nima na mě. To je dobrý nápad. Tak. A neházej to. Říkal, neházej.
teď budu mít peněz. 25 a medvěd je za chvíli na světě. Za chvíli jdu do hračkářství. Ještě jednou si tady zafajtím. Ono to netrefilo. Mám životnosti ještě dost. Mám na medvěda a jdu. Jdu si kupovat hračky. Ale to jsou CDčka, ty chci taky, ale až pak. Medvěd je důležitější. Tam bude jít vlastně tlačítkem, to umím moc dobře. Ale nevypadá jako hračkářství. No je. Medvěd, 28 korun. Koupit. Dostal jsem medvěda. Tak, teď. Budu je mlátit plišovým medvědem. To bude masakr. Použít. Během toho, co se nikdo nedívá, se Alex obejmul medvěda. Síla plus 20. Dobrý medvěd. Stamina 80. Mě to i vylečilo. On se spotřeboval, ten medvěd. Tyjo, takže síla. 46 mám už sílu. Tak to jde. A to hlavní kopání jenom 17. No a teď si chci ještě koupit CDčko. Zeta zas na to nemám. Kolik že to stojí? To bylo levný, ale. No nebylo, 10. No to tady provedu jeden masakr, je to. Pojďte, potřebuji dělat na CDčko. Navíc mám teďka extra sílu. Jsem to vykryl. Mě kopnul do zadku. Prachy! No, takhle to jde, když to jde po korunách hezky. Zase. 8 korun. No, mám na CDčko. Ještě zabiju tohle, ať to mám jistý. A už si koupit CDčko. Tak si koupíme Soul, to je jasná věc. Koupit. A teď si to pustí. Poslechneme Soul. Dal jsem to do přehrávače. Žhavý tóny naplnili vzduch. Agility 4 nahoru, stamina 48. No, že agility, no, čekal jsem něco lepšího. Medvěd byl lepší teda. No, takže já se můžu jít ještě podívat dál. Už tady nemusím vyvražďovat, ale musím, když chci zabít bose. Tak zpátky. Já musím nahoru, a? Musím všechny vymlátit, aby tam byl boss nějaký. Cílem hry je vymlátit všechny bose, aby se mi otevřela cesta někam. Tak kde jste? Tmavě zelený. Jsou pomalý jak světle zelený. No tady stojí. Co to bylo? Taková pirueta zase. Ještě někdo tady bude? Ne, přece. Vlastně. To ale on je obratnej, on se nezdá. Chodí pomalu, ale když se do toho dá. Ještě určitě. Já jim nevěřím. No jo, dobře jim nevěřím. Nerad bych vyběhnul z obrazu. No, to je ten pirueťák tady. Mám peněz 10. To bude asi vymlácený. No pojďte. Takže tady budou zase zelený, když nikdo nejde.
tady nebude vůbec nikdo. No, to je zajímavý. Takže já můžu sem. Teďka to tady vyčistím. Něco to tam psalo. Ještě jsem zdrhnul. Zase sám vraždím. Když toho nejsou schopný oni, tak to musím dělat za ně. Když sem hážem furt tenhle bordel. Zahodil jako pryč úplně, aby to tady nepřekáželo, no. Tak mě nenechají ani uklízet, to je hrozný. Přijde z druhé strany, kde ten bordel je, když jsem tady udělal konečně místo. Všechno, nebo ještě něco? Vypadá to, že je to všechno. Takže můžu jít dál. Akorát to bylo zase překvapení tohleto. Jsem asi sem. Není někdo... To prčic, to jsem neměl zahazovat. Ale ono to jde i nohou, tak je to dobrý. Nohou do hlavy, když jí sem strká. To vypadá na bose tohleto. Já půjdu radši odsaď, aby mě nehodil dolů. No nevím teda, úplně si nejsem jistý, že by to byl boss. Asi ne. Downtown. Můžu jít doleva? Nemůžu. Tady nikdo není nikde. To vlastně musel být boss, když tady je konec. Nový krámky. Když tady se dá... No dobrý, nedá se jít tam. Takže vezmeme to zleva doprava. Tady budou čaje. Čajovna. Mám 22, to si nechám na něco pořádného, jako je medvěd nebo tak něco. No, já musím něco utratit. Tady třeba juice si koupím. Vypil jsem to a dostal jsem willpower. Stamina. Nechci nic dalšího, jdeme dál. Je to to. Sušenky. Cukr si koupím. Tak si koupím cukr. Američani potom blázněj. Já jsem to nikdy nechápal. Prostě s ním cukr a je hotovo. Ale oni se nastartujou nějak. Tak vezmeme si cukr. Sežrát. Willpower 1. A stamina 6. No i to říkám úplně na nic. Ne, to jsem nechtěl. Z tohle se budu dostávat. No, to jenom dlouho trvá se z toho dostat. Tohle nejsou dveře. To bylo celý... No proto. Jsou nějaký výrobky, já jsem viděl mobil, to je nemožný přece. A jsou tam knížky. Jo, takže tohle jsou zase ty ruce, nohy, ale Grand Slam za 50. Ta třetí je vždycky jiná. To bude nějaký velký rozplácnutí. Takže to je drahý, jo. Takže já musím do boje. Hele, nemusím. Počkat, vede to sem. Nevede. Tak tohle budou teda taky knihy, jo. Tomuhle říkají knihy. Tady ta modrá knížka nad mojí hlavou má takovou anténku a vypadá to jako, že je to telefon. Voštěpem bych mohl. 78 za voštěp. To bych chtěl, jestli bych ho dostal. Boj s voštěpem, to asi nedostanu, ale bylo by to dobrý. To by mi asi dalo nějaký bonus na mlácení řetězem, nebo prostě nějakou zbraň. Kuře. Tohle. Nějaká oprava.
Úsměv zadarmo, to chci. Tady jsou nějaký jídla. Kuře, že bych si koupil. Samotný kuře tady nemají. Chickwick. Počkat. Ještě se podívám na tohle. Mlíko zase. To nechci. Nevím, co mi s ním předtím udělali, ale mám pocit, že jsem ho vůbec neměl. Kuře. Temný maso. Koupím si temný maso. A to bude asi spíš tmavý maso a tady je světlý maso. Kombinace. Tmavý maso. To bude zlý. Chci. Nic, se zase musí jíst jinde. Já to chci sníst na místě. Použít. Sežral jsem to. Házecí síla o 1 nahoru. A stamina 10. Nic moc teda. Taky to bylo to nejlevnější. Skoro. Skoro. Co mají tady? No, to je zase nějaká lékárna. Je. Yeah. Love potion. Nápoj lásky. To si koupím, to bude dobrý. Nějaký šetření datama na internetu. Koupíme si flašku. A hned to jdu vyzkoušet. Tak. Vypil jsem Love Potion. Stamina 40, takže mě to vyléčilo. Max Power 2. Necelý, jo. No to jsem čekal nějaký větší zázraky teda. Jdu radši do boje. To ještě není boj. Nějaký klub. Sauna. Za 3 pade. To chci. Nic jiného tady nemají, tak jdem na to. Bylo to relaxační. Willpower 15 nahoru. Stamina 2. To je na willpower. Tak já můžu bojovat. Na. Co to sbíráš, to je moje. To schytal někdo úplně jiný, než měl. Vidět, kolik dávají. Něco kolem koruny. 8,25, 9,35. Korunu 10 dávají. Takže tam to byl boss opravdu, to koho jsem tam schodil dolů. Ten mi mohl dát nějaký prachy taky ještě. Tam jsem stejně jednoho obešel, protože jsem to tam nevymlátil a šel jsem pryč. Žádná muzika. 15,90. Byste dávat po 2 korunách. Kam šli zase? Protokolo šli oba, jo. Ježíš, oni mě omračujou. Jak se ti líbí tohle, no? No a už šli zase pro kolo. Nebudou to ty dva šašci, o kterých se tam mluvilo předtím. River City, HS, to je nějaká hlavní ta... Se mě to asi pustí, když zabiju všechny ty bose, takže já jsem myslel, že jich tam bude víc, tak já jsem asi jednoho přeskočil. Kdybych ho nepřeskočil, tak by mě sem pustili možná. Takže teďka musím celou cestu zpátky. To se tam teda nedostanu, to mě zabijou.
tam ležel, byl bezbraný. Pak mám peněz, aspoň se podívám 25, no. Potřeboval hodně na tu speciální knížku. Já jdu pryč, protože... No, tady to, co mi to dávalo? Willpower nebo nějakou takovou věc staminu, ne? Nebo jo? Nebo jenom 5? Teď si můžu koupit něco drahého za 25, protože... 25, tady jsou samý levné věci. Jsem do dražšího krámu. To jsou ty. Nechci nějakého medvěda. Knížky, jo, 78. Tak to je nic. Čekat tady ještě, ne, tak to bylo dál. Něco za 25? Zase knížky, no, zase drahý. Koupíš za korunu. Já jsem boháč, já potřebuji nějaký pořádný věci. Co to je? Nějaký iPhony tady. Čajovna. Jsem na pokraji smrti, tady se člověk nenají. To nechci, ne. Já si koupím to nejdražší, co tady mají. Nějaký dort. Za 4 koruny. Pěstovku mi to zlepšilo a kop mi to zvětšilo a vyléčilo trošku. Za 5 korun to nestálo. Tady se nedá pořádně nakupovat. Jenže já to neutratím, já umřu. Kolik mám těch životností? Takhle málo to nepřežiju cestu zpátky, si myslím. Jestli to vůbec jde. Když se dostat zpátky, tam je přece ten skok. Au. Tak když půjdu, tak se nedostanu zpátky odsaď už. No. To nevím teda. Tak asi něco musím udělat tam. Oni mě teďka zmasejí, takže už se tam ani nedostanu. A nebo leda umřít a objevit se někde na začátku. To je taky možný. Radši skopnu dolů asi. No, to nejde. Tím líp, aspoň mám prachy. 30, jo. 30 korun. Tam někdo byl. No to už je jedno. Vstávej pro boha. Já když nic nedělám, tak on si tam leží a nevstane. Mám málo životností. A když se tady dostanu na konec, tak... takže já musím umřít, jo. To se mi zdá taky divný. A kdybych dokázal vydělat ještě tady na ten Grand Slam, to by bylo zajímavé. Jenže mám málo životností. Jo. Knížky. Tady na to bůže, tohle by mě zajímalo nejvíc, ten javelin. Musím koupit asi nějaký kuře. Teď jsou tyhle ty lamácký věci. Kombinaci obou mas. Jo takhle, já jsem si asi mohl vybrat, jestli to chci sebou nebo ne, já jsem dal jo. To tady nemusel žrát.
kombinace. Willpower 2, stamina 16, no to je málo. Za to vůbec nestálo. Maso je nějaký na nic. Cheddar. Karma Jolt. No já jsem se tady zaseknul teda. To jako se mám zabít, abych šel zpátky, nebo co? Asi dám tady tu karmu, aspoň. Chci. Dál nechci nic. Teď si to prásknu. Mám ty boty, bych si mohl třeba koupit, kdybych to zase, že zpátky nemůžu. Vypil jsem karmu. Házení 3, furt to házení mi zlepšuju. Stamina 96. No tak to bylo hlavně kvůli stamině, no. Jinak teda házení jako taky dobrý, ale... Takže já tady můžu akorát umřít. Můžu si něco ještě nakoupit. Ale jinak pak tady se asi dál jít nedá už. Mám 10 korun, tak já to za něco utratím. Tohle nechci, tady nechci, tady to musím furt. To mi to dává hlavně životnost. Možná teda. No tady taky. Cože bylo tohleto, to opravování. Ale to jsou samý jídla. Ale na nic jiného nebudu mít asi, bych chtěl knížku třeba. By mi to dalo lepší kopy. No, knížky jsou drahý. Co mi nechce utrácet za něco, co nepotřebuji, když mám maximální životnost. Tak utrácet nebudu. A jenže tady se nikam dál nedostanu. Co ho rozcuchal? On mi vyprašuje kožich, au. Jsem úplně zbláznil, teď jsem měl plno. Tě to asi schovám tady ten řetěz. Mu nepatří do ruky. Ti to ukážu, jaký to je. Tak. To nevykryješ asi. Předtím neminul nějak. Já to stejně teďka už nepřežiju. Oni to chtějí sbírat. Bych možná mohl využít, kdybych u toho furt čekal. Oni přijdou, bohnou se. No to už jsem tady. Že to tady ani nic nenapíše, jakože by mi... Ono mi to možná napsalo předtím, já jak to mám rychlý, tak... si toho nevšim. Chci vás vidět. No. Čumíte? Nevíte. A mám nula. Tak mám peněz. 30 korun. Já jsem tady takový boháč a můžu si akorát kupovat jídlo. Což teda taky není špatný. Proč je tady taková sauna úplně zbytečná? Čekám, to tam ještě vlezu. Sauna, jo. Willpower 15, stamina 30.
Takže já opravdu nevím, co děláte. Já se můžu maximálně zabít. A pak doufat, že se objevím někde. Na začátku, abych to prošel pořádně. Nebo se vrátil někam, kam se mám vrátit. Protože takhle nevím, jak se mám vrátit. Bych si mohl koupit tu druhou knížku, myslím, že na ní mám. Ale to je zbytečný, když pěstovky nepoužívám. Možná by to bylo dobrý, když oni se kryjou, takže bych změnil útok na pěstovky a že by to pomohlo. Nechci. Čajovna. Tady je levný kraj a nemají tady pořádný věci. A tady už nic není? Není. Takže já to utratím a zabiju se. To nechci úplně jako zbytečně si tady kupovat pěstovky, když si aspoň něčím jiným můžu zvýšit staty. No, takže tady si moc nezvýším. Limonáru si koupím. Koupím si limonáru. Chci. Sebou to nechci. Jo, tak jsem to vypal hned. Tak se mi to líbí. Defense, hele. Obrana a stamina. No, takže to zase zvyšuje obranu. No tak já si tady zvýším obranu milionkrát. Chci. Než tady zkoumat něco. Sebou ne. No, zároveň to vyléčí. Sice to stojí 2 koruny skoro. Potom skočím někam do díry. Tak já si to vemu sebou, protože než to tady vybírat a pak to... Tak to teďka všechno nakoupím a pak to všechno vychlastám a bude to. Já to vlastně všechno nenakoupím, protože mi se to nevejde do inventáře určitě. Uvidíme. Ještě 12 limonád. Já zkusím ještě sodu. Třeba mi dá taky defenze. Ale ta čokoláda byla stejně lepší. Tam ještě zvyšovala maximální životnost. Stamina. Takže co mi dá soda? Zbraň? A stamina 8. Ale já se zbraní moc nebojuju. Takže zkusíme tady ještě ledový čaj. Willpower by mi to zvyšilo. Ale ten mám na maximum. A co to mlíko teda dělá? Vypil jsem mlíko, stamina. Jenom stamina. Takže limonáda je opravdu nejlepší. Už to nesu moc, už mě vyhodili. Teď to vychlastám. Můžu mít víc jak 100 obrany, protože pak bych byl jak kámen. Mě nemohl nikdo zabít. Ale to zabití, to jsem zvědavý, kde se objevím. Jestli se objevím někde na začátku. Jestli se objevím na začátku, tak je možný, že jsem tam opravdu vynechal toho bose, co si myslím, že jo. Ale jestli mě to objeví někde tady, tak pak nevím teda. Ještě mi něco zbylo, to samozřejmě tam nemůžu nechat, jo, nebudu se 4 korunama skákat do díry. Máme si limonádu, chci vypít tady. A už mám maximum všeho. Takže limonádu už nechci. Tak si vemu tu sodu, tam je aspoň zvyšovala nějakou zbrání, že jo, nebo co to bylo. Ježíš, já jsem si to vzal se sebou. Tak. Takže sežeru sody. Zbraň se zvýšila. Boj se zbraní teda.
teď se podívám na statistiky. Budu mít 100 obrany. Ne jo, 63. Tak to asi nějak maximálně... To asi maximum, no, protože ten druhý hráč má staminu na začátku a má ji taky 63. A nebo jestli by max defenze šla nějak zvyšovat ještě, asi ne. No, takže tím pádem už nemusím pít čokoládu. A jdu skočit do díry. Nejdřív se tady zabiju o vzduch. Ani nemusím. Oni mě popravějí sami. Ještě žiju? No, počkáte, já mám životnost tady. Je ty parchanti? Já nemůžu dělat nic? Já chci umřít sám. Tak. Co teď? Kde jsem? Flaytrons, to je nějaký neznámý. Já jsem určitě zase zpátky, jako vepředu. To tady vypadá. To jsou ty placatý železa. Fatální kroky. Si můžu koupit. Tady švezu sem. Jo, sem někde zpátky. Je to dobrý. Tady já bych musel teďka někde všechny, že už vůbec nevím kde, je vymlátit. Pojďte, já vím, že ještě tady budete. Tady někde probíhal, abych vběhnul do bezpečí. Jo, tady. A pak se stalo, že tady určitě měl být boss. Party time. To je on. To je boss. Nějaký tlustý. A moc žije. Musí kopačku do držky. A je po něm. No dobrý, no. Tak teďka jsem ho zabil. A teďka mám jít zase tam? Nepředběhnul jsem tady ještě někoho, abych pak zase nešel zpátky? Já teda zkusím jít tam. Vás tady nepotřebujou už zabíjet. Jste tady na prd. Běhnu. Tady to zkusím vymlátit. Tady to jsem ale vymlátil už. Si myslím. Tady bylo málo, nebo tady byly ty dva šašci. Tak už se nech praštit. Tak, pirueta. To nevíš teď, viď? Tak ho nakopu do držky, ale to je zajímavý způsob. On tam čumí a má nastavenou hlavu. No. To prčic, to byl boss určitě. Teď mi něco říkal. Tak znova. Ale toho jsem zabil už předtím. Takže to by asi neměl být problém. Teď nikdo nebude. Ani ten boss. Co mi to tam řeklo, sakra? Já mám furt ty rychlý písmena. Teď nevím. No teď nevím, jestli mám jít dopředu nebo dozadu. Krucinál. Tak počkat, tak znova. Tak já tady vymlátím. Bych je zkusil jako... Mlátit mým stylem tamhle. On tam nastavuje tu hlavu. Tak, nastav hlavu. Jo, nebo dej. No jo, je to bezpečný. Se zdá. Stačila jedna kopačka.
Jsou nějaký stěhováci nebo co? Tady bude boss. Ty nejsi boss. Tam ten byl hnědej. Tady piruje ťák. No tady byl prostě boss a on je tady teď. A to není. Tak já nevím. No jestli se mi to zdálo. Se zdálo, že tam... Já už nevím. Jako byl tam, to vím, no. Ale já jsem myslel, že oni byli zelený. Prčit, zase jsem to vylez. A on byl hnědej, ten boss. Jsem mu to skopnul. No, teď ne. Kolik mám peněz vůbec? 29, já jsem boháč. Ani o tom nevím, až jsem z toho naboural do zdi. To už to přestalo bavit a chodit s tou bednou. Tak jí zahodil a přišel ke mně. To je blbec. Ach jo. Není vás tady nějak moc už? Stačí, ne? No, zřejmě nestačí. No, to je dost. Já budu mít zase 35 korun. Takže já jdu sem. Tam dolít. Tak, už jsem zase tam, odkud se nedá vrátit. Sem budete chodit po jednom teďka, jo? To je dobře. Vždycky na porážku. Mi to sem dá, abych se s tím já sám zabil, když on toho není schopný. Pojď, ještě půjde určitě. Ne. Půjdu já? To nějaký zaseklej. Jsem prachy. Hele. Už myslel, že nebude. Tak ten nevěděl, co se stalo. Ježišmarja, kolik vás tady bude ještě? Chodíte po jednom. Zdržujete. A ani nevím, jestli se mi bude... jestli se mi odevře brána. A já jsem ale nezabil ani toho bose tam, jak se skákalo nahoru poprvé. Takže ona se stejně neodevře. To jsem úplně zbytečně. To musím úplně na začátek. Tam jak je... jak mě úplně poprvé zmasil. Tak toho jsem nezabil. Já jsem to proběhl, já jsem to tam nevymlátil. To prčic. 45 korun jsem měl. 45! Takový bohatství. Tak já ještě zkusím tady, kdyby náhodou se odebřela ta brána, ale já si myslím, že ne, že bych se musel vrátit a zabít tam toho, který tam nebyl, protože jsem to tam nevymlátil. No. Tam jak se poprvé skákalo nahoru. To jenom proběhnu. Já jsem malým slítnul dolů. Ne, neběhat. Tady je to nebezpečný. Ale teď už to vydělávání jde o mnoho líp, co je? Teď by to bylo super. Jak se ta postava zlepšuje, tak... dělává líp a líp. 45 o tom by se mi nikdy nesnilo ani. No, jsem tady. Zkusím je vymasit. Hodil kolo dozad. Zahodím. No.
No, je to ono. Asi teda. Buď se tady má dělat něco jiného, ale já si myslím, že se... Už tam i nechávám peníze. Jsem tady. Takže defenze na maximum. Tam ty kopání, kopy za 18, to je málo. No, já si uložím pozici, kdybych náhodou to ještě někdy chtěl hrát, tak abych nezačínal úplně od začátku. Protože jsem tady vymaxovaný. Proč je tady nějaká uložená pozice? Co to má znamenat? 29.2. To je za nesmysl. Ale takže bych si tady, že by to mělo jako stejný pozice pro všechny hry, ten emulátor. Taky divný. Asi jo. Ale to jsem stejně. Nevím. Nevím, uložím si to radši na dvojku. Je to tam. By se to aspoň mělo teda uložit i s názvem hry, a ne takhle jenom datum. No, nevím. No to by bylo všechno pro tuhle tu hru. Asi to tady... Počkej, ještě tady heslo si můžu zobrazit. A tohle je podle mě teda heslo teďka tam, kde jsem. A tohle bych musel, když bych si to spustil znova, třeba na tom NESu originálním, tak bych tohle tam musel opsat. To bych se z toho zbláznil, než, jenom než bych to napsal. Velký, malý písmena, čísla. No tam to nebyla čárka nad A, to byla čárka nad tím. Ne, to nebylo. Tam je nějaká čárka, předtím tam bylo dlouhý A. To tady není. No nevím, co to bylo. No je to šílený kód teda. Taky ono to musí být dlouhý, protože tam mám všechny ty staty. Není tam jenom počet životů, třeba level, kde jsem. Takže to musí být komplikovaný. Ježiši Maria, tady z toho se leze tak blbě, já musím zvláštnout start a teď čekám a čekám, on odejde, odejde a teprve teď můžu se z toho dostat druhým tlačítkem. Ne, tak startem. A hlavně ne prvním tlačítkem, tím bych potvrdil ten kód zase. A zajdu někam, kde jsou lidi. Třeba tady. Oak Hill Mall. No a to bude všechno pro tuhle tu hru. Ta grafika těch postaviček je taková čínská, mi připadá. Což teda není, ale jenom mi tak připadá. Asi. Prostě nějaký takový mlátičky vypadaly, že mají takový malý postavičky a takový prostě divná grafika. Byla to čínská hra, od té doby mi to připadá takhle. Přišlo mi hrozně divný, že on mlátí strašně malinko dopředu. Tady nemlátí zase. Prostě bylo to vidět, že on mlátí centimetr před sebe i kope. Ale nakonec to se dá použít. A normálně se s tím bojuje v pohodě. Takže to ničemu nevadí. To skákání na dvě tlačítka je trochu divný. Ale nebylo to nutné zase tak často používat. A v tom boji jsem to nepoužíval vůbec. Jako je dobrý, že tam... Nevím, jak se dělá otočka ve vzduchu. To vypadalo efektně. Zkoušeli to většinou oni na mě a já jenom umylem, když se mi to povedlo. Nějak haluzoidně. Ale jinak, jak si člověk koupil tu rychlou nohu, tak to bylo super. I když oni ty nepřátelé, každý typ nepřátelé dělá jiné věci a je jinak nebezpečný. A i když si myslím, že někdo třeba tady ty zelený trička, že byly jako snadný na poražení, tak oni když se rozdovádějí, tak jsou taky nebezpečný. A nebo tam ty šedivý, myslím, to byly nebo hnědý, který mě tam začali řezat, že jsem se nemohl ani zvednout. A to je trošku nevýhoda toho, že když já vlezu do nějaké místnosti, a tady to právě ke konci už bylo vidět, že vlezu někam, nebo do místnosti, do obrazovky jiný, a objevím se tam, a oni tam hned jsou a hned mě přetáhnou, aniž bych vůbec stihnul zareagovat. Ale to je taková maličkost, jako fatální to nebylo, vždycky jsem se potom zvednul a pak jsem ho zmasil, že to bylo v pohodě. No. A je tady dobrý, že tady vlastně nekonečno životu a jenom když umřu, tak se mi z polovičatějí peníze a zase pokračuju dál. Takže a já si vlastně pořád můžu levelovat tu postavu. A když na nějaký souboj někde nemám a moc mě tam vraždějí, tak prostě stačí zabíjet ty slabší
soupeře, oni mi dávají sice méně peněz, ale časem stejně na něco našetřím a pořád si kupovat ty věci dřív, než umřu. A zjistil jsem, že asi lepší je vyplejtvat všechny ty prachy třeba na tu čokoládu, která mi zvyšuje tu obranu, pak umřít a pak zase vydělávat znova. Než abych se polovinu peněz utratil za nějaký salát, za nějaké jídlo, vyléčil se a zbytek za tu čokoládu, tak to je zbytečný. To radši umřu a mám taky plnou životnost. A když už nemám žádný peníze, tak mi to ani nevadí. No a tímhle způsobem se člověk jako zlepšuje a potom se už dostává dál a dál, takže to je super. Je škoda, že teda to, co se tam píše dole, ten příběh nějaký nebo ty informace, co mám dělat vlastně, což teďka nevím, protože ono asi předtím mi to tam napsalo někdy něco možná, ale já jsem to nestihl a pak už se to nějak jako nedozvím. A největší škoda si myslím, co tam je, je to, že když si tam nakupuju ty věci v těch shopech, tak jsou tam prostě seznamy věcí, ale není tam vidět, co to dělá. To by bylo ještě dobrý, jakože si to aspoň jednou koupím, vyzkouším to, co to dělá, že jo? Ale pak bych si to tady musel napsat někam na papír. To už mi přijde blbý. To už by mělo být tam, já vím, že tam na to není moc místo, ale nějak by to určitě šlo, nebo kdybych jako koupím si věc, kdyby se označila, jakože už jsem si někdy koupil, nebo že jsem ji někdy použil. A když bych na té věci zmáčknul třeba start, tak by se objevilo okno, kde mi to napíše, když si to koupím znova, co mi to dá. A zároveň by mě to i motivovalo kupovat ty věci, které jsem si ještě nekoupil a nevím, že jsem si je nekoupil. Takže takhle, když to budu hrát příště, tak tam vlezu a teď zase nevím, které věci jsem si koupil, které ne, které si chci koupit znova, které nevím. Tak je to takový blbý. Kor, když těch peněz je strašně málo a nemůžu si znova zase koupit všechno a vyzkoušet, co vlastně chci. Takže to je asi ta úplně největší nevýhoda, možná asi bych řekl skoro, že i jediná. Protože jinak mi to přijde v pohodě. Jako nevím, co bych na tom zkritizoval. A nejvíc se mi líbí to, že ty zbraně a všechno funguje i na ty nepřátele. A že oni jsou blbí a dokážou i sami sebe s tím sejmout. Nejenom, že to hodí na mě, ode mě se to odrazí a jim to spadne na hlavu. To bych ještě chápal. Ale že oni jdou a rozhodnou se třeba hodit po mně tenisák. A trefí toho svýho kolegu dozad a tomu vyrazí ten řetěz z ruky. A takovýhle věci. Tak to je největší stranda. To je vždycky nejlepší, to se mi na těch hrách líbí. Když ta hra prostě funguje spravedlivě i pro ty nepřátele. A ne jenom pro mě, jakože jenom mě spadne ta krabice na hlavu a jim nic. A i takový věci, co se tam dějou, že on prostě, jak teďka ke konci, jak on tam stál s tou bednou, držel jí tam nad hlavou, blbec. A čekal, až já tam všechny zmasím. A furt tam stál s tím a nic nedělal. A pak se na to vykašlal, zahodili úplně mimo. Ne jako, že by jich chtěl hodit po mně, on jí prostě zahodil někam mimo pryč a šel na mě holýma rukama. Tak takovýhle věci jsou prostě, to mě baví. No takže za mě super hra teda. Kdybych si ji spustil někdy jako normálně, jenom tak, že si řeknu, co to je za hru, zkusím. Viděl bych tady ty divné postavičky, zmasil bych na dvou obrazovkách někoho, řekl bych si, no dobrý, nějaká divná mátička, a už bych si to nezal. Ale právě díky tomu, že takhle mi to někdo tady předhodí, tak si zahraju takový hry, který bych si nikdy jindy jako nespustil. Ani bych nevěděl, že je to takový RPGčko. Je takový staty šílený. Se na ně musím podívat ještě jednou. Ještě pro dva najednou to jde. Zřejmě. Je prostě šílený. No takže podle mě jedinou nevýhodu, kterou to má, je to, že, jak jsem říkal v těch krámech, že není vidět, co ty věci dělají, když si je koupím. Můžu se nějak připojit ještě druhým hráčem. Tamhle vpravo nahoře je na to místo, na tu jeho životnost. Jenže já jsem to na začátku dal pro jedno, tak teďka už to asi nejde. A to je divný, to je škoda. Kdyby se teďka někdo rozhodl, tak by zase neměl žádný staty, ale to by nemusel mít ani předtím. Kdyby nezbíral peníze. No tak mě je to jedno, já to pro dva hrát nebudu. No. Takže super hra za mě. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Případně si objednat nějakou hru na přání, jako to udělal Martin. S touhle hrou, která se jmenuje River City Ransom. A uvidíme se zase příště.